Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle bude sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Na nic jsem se podělal tohle. Bebe, all day. O panici jsem přišla tuto středu. Takže ve 20 letech. Bylo to s mým přítelem a bylo to fajn. A ve 14. Holka 17 a 14. Ve 14. Co? 14. Ve 14. Bylo mi 14. Po přelom 14-15 let. Tak víš co, my jsme neměli ty internety, tak jsme neměli co dělat. Svíčky do maďárny, šlo se na to. Byla tam moc dlouhá předehra. V té době bylo asi 19. Pak tak dvě. Počkej, neříkaj, že mu bylo 14 náhodou. Byla tam moc dlouhá předehra. V té době bylo asi 19. Pak tak dvě sekundy a toho a šel jsem na autobus, vole. Šli jsme do parku a už jsem byl starý chlap. Nestálo to za to, ale v té době, kdy jsem byla obklopená staršíma lidma, tak mi to přišlo, jako když to neuděláš, tak nežiješ. Na mě, že už to mám za sebou. 15 letech. Myslím, že mi bylo 15. 15. Že mi bylo 15. 15 let. 15. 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 Za týden 16. Na přelomu 15 a 16. U něj doma. Bylo to dobrý. A bylo to trapný. A bylo to dobrý. Na soustředění s rugby byla to žena. Na táboře. Samozřejmě. Jo, bylo to super. Bylo to strašný, už by to v životě neudělalo. Tak trošku. Kamo, ale doslova jde jenom o to, jak moc prostě to chaseuješ, chápeš? Čím dosáhla na tohle týpka prostě. Prostě ten to chaseoval a dočaseoval to, chápeš? Prostě já chaseu něco jiného prostě, takže to je píči. V noze, vůbec si to nepamatuju. Špatný, brzo. Bylo to chyba. S nejsprávným člověkem. Nám tam vlezli a mám to dokonce natočený. Natočený princes? Jo. 16. 16. Je na pornabu. 16. 16. 16. 16. 16. 16. 16. 16. Kam tam, že by tam actually bylo 100 lidí, kamo, tam je fakt hodně lidí, kurva, výjimečně. Že by tam fakt bylo, kamo, 100 lidí. 16. 16. Počkej, tam byl tady, co? Já jsem se na 2 sekundy mrknul. Jo. 16. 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 Ve skoro 17, takže v 16. 17, 16. 16, 17. Bylo to dobrý? Bylo to dobrý. Já si pamatuju, jak to bylo dobrý. I holka si nestěžovala. Tak nevím, jestli i pro ní, ale pro ně to bylo úplně super. Všechno jak nenapsala tu mýho kamaráda. Doma na posteli a nebylo to dobrý. Asi jsem o tom mohl přijít jinak a líp. A bylo to strašně na hovno. Bolelo a z něj se vyklubal hrozný hajzl. Jo, bylo to super, jako bylo to zaprt, ale tak s tím se asi počítá, jako. Byl jsem ve vztahu s tou holčinou, vydržel nám to dlouho. V 17. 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 V rozmezí 17 a 18. 17, 18. 17, skoro 18. Bylo to dobrý. Zase tak dobrý to nebylo, ale... Byli jsme oba neskušen, takže... Bolelo to, takže to nebylo dobrý. Bylo to dobrý v pohodě, jako nic nebolelo, ale rychlý. Bylo to dobrý, no. Bylo to na hovno. 18. 18. 18. 18. Oh shit. Můžu být první sex, pár věta. Alien. Něco. Ne. To je škoj oči. Ježišmarja. To bylo hrozný. Na hovno. Katastrofa. Tragédie. Dost na prd. Tragédie, stačí slovo. Nepříjemnost. Jedna velká tragédie. Katastrofa. Plně na hovno. Trápení. Nebo nestěžím se za to dělat, stává se to každému, ale prostě nestalo. Žádný finish. Ježíš, to byl průser. Jakože fakt na hovno.
dva panicové neví, co dělají, no. Nevěděl jsem, co mám dělat, a jak jsem zkoušel nějak rukou tam zašmajdrat. Co se děje? Snažil jsem se tam něco najít, ale... Dělám to správně? Hodně jsem improvizoval a snažil jsem se to dohnat teda rukama, no. Má to takhle bejt? Viděl jsem, jak se vůbec dotýkat, jak tohle všechno jsem úplně zmatený nejvíc. Asi takhle. Docela trapas. Taky hodně zmatený, no. Bylo to na louce, leželi jsme v trávě, vedle nás grilovala nějaká rodina. A bylo. Byla mi ještě hrozná zima. Už jsem doufal, že to skončí. Pamatuju si, že potom jsem se cítil úplně největší prostě. Že už jsem dospělý a že jsem chlapák největší. Hrozně to bolelo a trvalo to 3 dny. Nikdy víc. Bolavý, ubrečený. Bylo to hezký, ale... Au. Hrozný. Bylo to nepříjemný. Nebylo to příjemný. Krvácela. Brečela jsem. Brečela. Asi mě ten kluk měl víc trochu respektovat, když jsem brečela. Oh, velice špatný, velice hnusný, s velice špatným člověkem. Jsem to s panenství konečně ztratila, tak to byly 3 dny pokusů. Fakt to hrozně bolelo. Můj partner sexuální tehdy byl o 6 let starší. Zajímavý. Já jsem u sexu dostala menstruaci, on mě vyhnal do sprchy, ten večer se mnou rozešel a lásky konec. Byla jsem opilá. Jelcin. Když jsem byla opilá na lyžáku. Alkohol. Party. Byl jsem docela na šlupky. Usnutí během toho sexu. Ožralej na hovno. Netrefení se asi třeba minutu. Byl jsem nervózní. Nebyl jsem schopen se někomu tomu třepali se mi ruce úplně smyslným způsobem. Bylo to strašný. Ale bylo to dobrý. Ale bylo to dobrý. A šup sem, šup tam. Bylo to strašně rychlý. 4-5 vteřin. Rychlý. Rychlá zběsilost. Nevěřila mi, že je to můj první sex. Všichni říkají, že to měli docela jako špatný, já si myslím, že to bylo docela dost dobrý. Fakt, vole. A jako bylo to lepší, než jsem čekal poprvé. Překvapivě dlouhej a dobrý. Slečna sama doma, dorazil jsem. Běhal jsem po baráku, abych našel kondom a stejně kam opak nepoužil. Podle mě na poprvé dobré. Jako nebolelo mě to nic, ale vím, že zvrhla 5 minut a strašně funěl. Dobrý, z lásky. Kamo, můžeš mě říct, co jsem to slyšel do píči? A můžeš mě říct, jak tam ten nějaký týpek u toho mohl usnout, kurva? S přítelkyní bylo to fajn. Ale celkom pohodě. Jo, vlastně nebylo. To nebylo poprvé. Tak jinak. No podle mě jako neskušenost a trapnost, no. Na hovno, na lavičce. Chtěla si... Kam ten týpek podle mě jebal třeba tak s 200 týpkama, reálně, legit, no joke. Ale co nám za dívku do píči? To jenom mít za sebou a odbít si to. Měl jsem to všude a šel jsem do klubu a tam byly ty... Pál trnka, ty píčo, přemýšlel, co má udělat, vole, aby vyexpil toho mage, vole, ještě dneska. Potom, co přejde dom. LED lampy, víš co, a bylo to všude vidět. A byl to nejtrapnější můj zážitek asi v životě. A musel jsem z toho klubu utíct prostě domů. Slunce, seno, jak tam bylo chyto. Střílej, střílej. Už budu. Můj první sex byl vlastně na bordelu. Kterou mi kamarád koupil a tak mě to zaujíval. Já jsem začal tak. Uprostřed telefonát. První setkání toho mýho bývalého přítele s mojí mámou, takže paráda. Věřila jsem fakt tomu, co ten člověk říkal a vrhla jsem se do toho po hlavě. No a pak jsem toho litovala. Nějakou dobu jsme to dělali a ještě než jsem se to, tak ona může... Týpek, počkej, musím se odkliknout na quest v Shakeovi. No už přestat, mě to bolí. A já, to snad ne, můj první sex by takhle ztroskotal. Tak říkám, ještě chvilku, tak... A dobrý. A to na tady tu otázku právě jako nikdy nezapomenu, že se mě zeptala, ona se mě zeptala, vážně to chceš? A já jsem řekl, že jo. Romanticky jsem to řekl, jo. Jo. Tak na to fakt, jo, sorry, tak na to fakt nikdy nezapomenu, no. To bylo fakt... I don't wanna feel you tonight.